Takže čus, já vás vítám u druhého dílu Feeder a dneska jsem opět na feederu. Vlastně chytám na revíru, jako bylo první video z feederu, akorát o kus dál. Vlastně takový místo, na kterém jsem chytal s Michalem vlastně, tak to je takovej 120 metrů ode mě momentálně. A já se budu snažit chytat u překážek, které si ukážeme. A vlastně budu mít stejnou montáž jako včera. Tak vám ji ukážu. Tady prostě krmítko, metodový návazec a na konci je vlastně česneková vasterská a diska háček. Vlastně montáž chytám, že obratlík si mírně zarazím dovnitř, do tubičky. A to je asi tak, co bych k tomu teď na začátek řekl. Už mám připravené mikropaletky do krmítka, které jsem chytal už vlastně včera, kdy jsem natáčel první díl. No a vlastně ty už jsou trošičku vlhký, takže já jenom mírně dovlhčím a můžeme to tam poslat. Tak, už máme v krmítku žrádlo a jdeme to tam poslat. První nához dneska. Krásně. Potáhnu podně, tam nějaké 2 metry hloubka. Hodím to do vidliček a můžeme čekat. Momentálně natáčím short a vypadá to, že tam je ryba. Teď jsem přišel, přes chvíli jsem to nahodil a vypadá to, že už máme rybu. Vypadá to, že už hned takhle ze startu budeme mít rybu, ale vůbec to sebou nekapá, takže se bojím, že buď to pustila ta ryba, anebo že to bude fajn. Momentálně jsem vlastně natáčel short. A něco tam je. Už to začíná kopat. Když to bude menší kapr, si přitáhnu brzdu. A pustil. No nevadí. Tak jdu to přehodit. Zase do stejného místa. Skoro do stejného místa. Táhnu podně. Hodím do vidliček a zase počkáme. Tak momentálně jsem udělal změnu, že jsem si hodil feeder vlastně níž kvůli větru, protože mírně pofukuje a doufejme, že by něco mohlo přijít. Zatím to vypadá, že aktivita by mohla být dobrá, tak doufejme, ozvu se, až se něco změní. Tak momentálně jsem si tak říkal, že na ten feeder teď by bylo možná lepší, kdybych měl červíky nebo žížalky, ale bohužel zapomněl jsem po škole si jít je koupit, což je zásadní chyba. Tak zkouším to na popky, vastersky. No, tak doufejme, že to nějaký kapr nebo cejn vezme.
a budeme si moct ukázat vlastně další rybu letos. V prvním videu letos, tak to je vlastně ze včerejška pro mě. Tak vlastně se mi povedl ten kapr, což jako jsem za něj rád. Byl bych rád, i kdyby to, no, byl bych rád, jak by ten den, i teď si říkám, že bych byl rád, kdyby to koplo i Michalovi, ale tak rybám neporučíme. Což nevadí, ale mohlo by to i dneska kopnout, jako vůbec bych se nezlobil, kdyby svatý Péťa poslal nějakou rybu. Vlastně panorama vypadá takhle, vlastně tam jsou, takhle jsou ty překážky, které já házím, což se bouchnu do prutu. Vlastně tady mám takhle podběrák hozený na vidličce. No, vlastně tam takhle mám věci hozený z plotu. No, ale doufejme, že se něco povede. No vlastně já chytám feeder letos, to je 4. sezónu, vlastně 4. rokem, co chytám feeder, takže furt se to tak nějak jako učím, že kdybyste měli nějaké rady, co třeba dělám špatně, nebo co bych mohl vylepšit, tak rozhodně mi to napište do komentáře. Jako úplně netvrdím o sobě, že jsem nějaký profík, že to fakt nejsem. Tenhle feeder je taková levnější alternativa pro lidi, co chtějí chytat feeder. Na tomhle feederu se to i naučíte, je měkoučkej, ale vy se bojíte, že byste zlomili tu špičku při náhozu. Je tu nejměkčí. Já jsem zvyklý chytat na pruty kaprový přes 4 libry a zatím se mi nepovedlo při náhozu zlomit jakoukoliv špičku u feederu. Tohle je vlastně za můj život druhý feeder. První jsem měl feeder od Okumy a tam se mi bohužel zlomil ten prostřední díl, což jako mě mrzí, ale stát se to může. Mrzelo mě to, ale koupil jsem si tenhle ten prut a jsem s ním nadmíru spokojen. Jelikož mám na něj už vytažené kapry, tajiny, takže jako nemůžu si stěžovat. Samozřejmě nechytám na něj zatím nějakou rybu přes třeba 80 cm, ale co není, může být, takže uvidíte, až se bude něco. Tak momentálně jsem tady už asi půl hodinky. Zatím mám jednu spadlou rybu, což jako není úplně perfektní start, ale doufáme, že přijde i ryba, která se ukáže nám na břeh. No vlastně od té doby, co mi ta ryba spadla, tak už záběry částečně jako pominuly, spíš jakoby se skoro vyrušily, že už jako skoro nejsou. Docela mě štve to, jak trošku pofukuje, že mi to bere vlasec a dělá to takové jako falešné záběry, což já už tak nějak jako za tu dobu, co tam ten feeder, tak poznám, že většinou ten kapr, když to vezme, tak dvakrát rychle s tím to vohne, špičku, hlavně se ohejbá víc. Stejně ty to tolik neohejbají, ale to by se ta špička jako furt klepala, což momentálně se moc jakoby neklepe. Přemýšlím, že to přehodím a dám tam mangovou popku od Mivardy, na kterou mám minulou sezónu docela pochytané kapry tady i ze startu sezóny. Nebo ze startu. Spíš tak jako přelom jaro-léto, kdy už ta voda je taková teplejší, teď ta voda má takových 7-8 stupňů, že není úplně zas tak teplá, ale
to si myslím, že těm rybám ani tolik vadit nebude. Spíše trefit se těm rybám, které tady jsou, do vkusu, vybrat nástrahu, kterou si milé rádi dají. Budu zkoušet, mám tady asi takových 8-9 krabiček, popek a postrsek. Takže doufejme, že to tak nějak rozkouším a vytáhnu nějakou rybu. Protože já jsem tam takhle ze startu už dal tu vaptrsku česnekovou, protože jsem na ní vlastně včera zachytil, vytáhl jsem na to toho kapra. Ale ten přišel až k večeru, ten přišel kolem 6:30, možná se, nebo vlastně kolem 5:30, to tady mluvím, kolem 5:30, 6:30 jsme to balili a jeli jsme už jakoby domů, protože už byla jako docela tma, což jste viděli minulé video, hodím vám ho tady nahoru do karty, tak jste si mohli všimnout, že vlastně už byla docela tma, že se pořádně nedalo natáčet, my už jsme pořádně nějaký neviděli, ale doufejme, že to tak nějak začne brát postupně a toho léta máme ještě 3 měsíce, což já si myslím, že ideální čas na to potom v létě, to už budu chodit spíše přívlač, ale samozřejmě budu chodit i kapry, fídr. Už máme naplánováno vlastně, že bychom jeli na Nechranice a tam se budou chytat hodně kapři, takže to se můžete těšit, že v létě někdy bude vycházet video z 5denní takové vycházky na Nechranice, které máme vlastně kolem 20 kilometrů od našeho bydliště. Takže doufejme, že to tak nějak bude v tom létě na těch Nechranicích brát. Byl bych rád, kdybychom vytáhli kapra přes 80 čísel. Na těch Nechranicích si myslím, že bude jednoduché vytáhnout takového kapra. Nebo nebude to úplně jednoduché, bude to jednodušší než tady na tomto rybníce, na kterém momentálně chytám, kterých chodím skoro furt, ale doufejme, že to tak nějak na těch Nechranicích bude. Pozvu se a se to bude dít. Tak vlastně teď to přehazu, vlastně vytahuju, přehodím to, ten method feeder přehazu s těma 10-15 minutama tady na tom revíru, protože vím, že tak a do těch 10-15 minut tam ta ryba většinou je pověšená, když ne, tak vím, že vlastně to nemá tam cenu nechávat. Montáž jsem vám už ukazoval, teď jdu změnit místo česnekové vastrsky, tam hodím mangovou popku od Mivardy. Tak, trošku jsem si to vytunil, hodil jsem si vidličku níž. Vy sice nevidíte špičku, ale jsem to nahozený někde tady. Tady takhle, nahozený. A hodil jsem to níž kvůli tomu, že se do toho nevzpírá tolik vzduch. Vítr, že to mohlo být lepší. Tak, už jsem to zase přehodil. Tady už vlastně hodinku, možná hodinku a půl. Stále bez vytažené ryby. Jsem včera byl taky. Já jsem říkal včera Michalovi, že bylo by dobrý, kdyby už přišla nějaká ryba. Tak jsem to dořekl, uběhlo asi půl minuty a byl tam kapr. Což doufám, že se stane i dnes, ale nemusí to tak být. Vlastně hodil jsem tam novou nástrahu, vlastně hodil jsem tam popku od Waterman Bait, mandarinku.
12 mm. To je krásně dvojbarevný. Taková fluo oranžová a žlutá. Sice je to takový větší soustičko, ale myslím si, že by mohlo něco na to přijít, ale doufejme, že něco přijde, ale nemusí taky nic přijít. Zkoušíme dál, možná to kopne.